Takže ahoj u dnešního nového dílu z Life is Fedual. Je to jen or your oven, ale ještě pak k dispozici MMOčko, který je větší multiplayer, ale tohle taky se dá zahrát v 64 lidech. Takže nás to vykoplo u vody. No a my tady máme osídlit tohle ten ostrov. Mapičku jsem si dal. Takže ostrov vypadá takhle a je tu velký kopec nebo hora se zasněženým vrcholem. A jinak je tu členitý terén a kolem je samá voda, pochopitelně. Je to základní ostrov, který je vidět všude pak. OK, takže když víme, kde jsme, tak bychom si měli podle toho najít nějakou rovnou plochu, což my jsme teďka před rovnou plochou, takže ji hnedka využijeme. Tahle ta je to malá, ale pro naše účely by měla úplně stačit, takže myslím si, že je to v pohodě. Jinak, když bych chtěl vědět, jestli je to absolutně rovný, tak dám F3 a takhle se mi zobrazí, jak hodně se to zdvíhá nebo... Takže tady trošičku budeme muset kopat. Ale tady to je v pohodě, takže když to dáme na nějakých, řekněme, 6,5, tak bychom měli dát jakoby, no ale než to budeme moc rovnat, zarovnávat, což je důležitý pro stavbu, mít zarovnaný terén, tak budeme muset si vytvořit nějaký náčiní. Takže první, co většinou budete hledat, je potraviny a materiál. Takže my budeme hledat materiál. Za materiál se de facto nic nezvedá. No a našlo nám to nějaký pazourek, takže to zase bereme. A jakmile to vyzbírám, co nám to našlo, tak člověk musí dát znovu hledání materiálu, což je dost otravný, ale... Takže je to pazourek, rostlinný vlákna, takže já budu brát rostlinný vlákna a pazourky. Pak ještě jsou tu kameny, jako munice do praku, toho já zatím brát nebudeme. Je to dost těžký, takže... No a teďka můžeme nacházet v různé kvalitě tyhle ty věci. A pak jsou tu ještě větívky, ale větívky bych... Znalost přírody. Jo, tak se to zvyšuje. Znalost přírody a... Když se podíváme... Takže znalost přírody, hlavní primární je... inteligence a sekundární je síla. Takže hlavně mi to bude přidávat do inteligence, což my nemusíme, protože inteligence přidává vědomostní body a těch máme hromadu, takže inteligence asi zarazím. Když je zámek, tak se to nezvyšuje ani nesnižuje, když je šipka nahoru, tak se to zvyšuje, když je šipka dolů, tak to klesá. Takže my zvyšujeme znalost přírody, což je, myslím, fajn. Takže já ještě to tady trošku nazvírám. No a pak se půjdeme podívat na ty větívky.
OK, takže já myslím, že jíčkem je inventář a vidím, že mám docela dost. Mám tady základní, co jsem měl, je tohleto. Stepní hadry a jeden kousek jídla, takže já si nasadím. Už to jede, takže nasazuju, teď by se měl změnit panáček, i jo, má už hadry na sobě, takže. No a jdeme na větívky, kde bychom ty větívky mohli vzít? Jasně ze stromu, takže když dám zkontrolovat strom, tak vidím, odhadovaná je kvalita 9, jsou tu 4 kůry, 8 větívek a jedna sezenice a devítka je dost málo. Tak zkusíme jinou, takže 8, tak to je ještě menší, tak ještě jednu dáme. 87, jo, tak tady je to fajn, takže my si sebereme kůru. Kůru použijeme na košíky. Potřebujeme 20 kůry, takže XP mám trošku zvedli čtyřikrát, takže jde to trošku rychleji, ale ono se to pak bude zpomalovat, takže. Jinak, když se podíváme na řemeslníka, tak zvyšujeme právě tohleto, což nám pak odemyká další čtyři ty. To je stavitelství, kopání, takže dolování, tesařinu a zpracování materiálu. Takže první je stavitelství, pak je těžba, pak je jakoby dřevařství kolem, takže dřevařství a zbraně a poslední je tavení materiálu nebo zpracování materiálu. Takže tohle to jakoby otvírá řemeslník. No. Je většinou vycházíte z nuly, ale ono jsou nějaký už dopředu daný. Podívám se, jestli jsem sebral všechny. Jo, 20 větev, 8 sazenic už nám zbývá, takže ještě ty větívky si dáme. Takže první, co máte, máte nějaký body ze základu, vám dávají, který si můžete na své postavě určit, kolik jich chcete. Máte jich asi 50 bodů a ty si můžete do těch prvních tří dát. To je řemeslník, znalost přírody a rybolov. Dobře. Takže když si to rozdělíte, tak už pak musíte dělat tu danou činnost, abyste mohli dál. Každá činnost je rozdělena do 5, po 20 nebo po 30 těch bodů a pak přecházíte na další. Takže řemeslník a každý pak zvyšuje. Třeba na 30 už můžete vykopat kořeny, ale na nule můžete kácet stromy. Ale nemůžete vykopat ty kořeny teprve až na 30. Pak zarovnání terénu, což budeme používat, takže ze začátku jen tak kopáte, přehrabujete se v tom. A jsou tu nějaké recepty na začátku, hnedka vám to dává právě ty kamenné nástroje, který pak, čím máte vyšší level toho řemeslníka, tak můžete dělat vyšší level těch nástrojů. Což vám usnadní, že jsou efektivnější a mají větší životy, takže durabilitu. No a my jedeme na šesku. Můžeš kácet z tvrdého dřeva, takže já momentálně můžu kácet z měkkého dřeva. Dvakrát rychleji, takže i z tvrdého můžu kácet, ale pak budu je kácet mnohem rychleji, protože jak to dřevo je tvrdý, tak hold. No a když jsem si dal nějaký
kvality 12, protože mám malý základ, takže to většinou, když mám základní dovednosti, tak to nepřevýší ty dovednosti, co mám, až na nějaký pár zajímavostí, ale to uvidíme později. No a když dám očko, nebo tady tenhle ten v inventáři to kladivo s kovadlinou, tak se mi vejde, že můžu stavět. A tady, anebo si můžu klapnout na tu větivku a vytvořit primitivní nástroj, protože větivka je taková startovací činnost u ostatních, u kamenů a pazourku a tak. Takže startovací činnost je u větívky, nože, kamene, jílu a tak dál. No a my budeme potřebovat nějaký ty dané věci, takže první, co budeme potřebovat, bude určitě lopata. Můžu jich vytvořit spoustu, protože za každý vytvořením nástroje dostanu nějaký body, takže řemeslník a dostal jsem docela dost. Pak budu potřebovat nějakou pilu. Rybářský prut, určitě na začátek dobrý. Jak je vidět, ta kvalita už stoupá, není 12, ale 16, protože jak mi všechno stoupá, i když mám menší kvalitativní suroviny, tak jde to nahoru 19 už. No a sekirku vytvoříme. A ta je ve 22 už dokonce. No a pak máme tady srp. To je všechno, co asi teďka momentálně využiju. Můžu ještě vytvořit pochodeň. To je dobrý, kdyby se poflakovali tady kolem nějaký třeba vlci, tak s tou pochodní se dá jich zastrašit. Zabít asi ne. To by OK, takže když mám věci v inventáři, tak si ještě musím dát na sebe, abych je mohl využívat. No a to zmáčknu péčkem. A třeba lopatu nemůžu dát do pasu, protože tam nejde, a můžu si dát je na záda, takže. Pak ještě třeba luk budu potřebovat, ten můžu taky dát na záda. Ale třeba sekyr už můžu dát do pasu, takže. No a pila jde pouze taky na záda, takže to ještě dávat nebudeme. Tak já vypnu mapu a tak dál. Takže když mám základní suroviny, tak zjišťuju, že mi docela klesá jídlo. No a pro začátek nejlepší je, když se budete asi lovit, protože zabít jelena nebo takhle nemáme na to zbraně. Jako dá se to, ale. Takže já jdu tedy lovit. Takže stačí mi k tomu jakákoliv trošku větší vodička, což tohleto vyhovuje. A jdu chytat ryby. A ryby, tohleto je nad čím stojíte, takže kdybych měl pod sebou kvalitní půdu, což se můžu podívat, zase zkontroluji objekt, tak vidím, že je to desítka, takže budu mít docela nízký, ale tady jsou všude desítky, to jsou prostě písky a nic lepšího nenajdu. Zkontroluji objekt, zase desítka písek, no, takže časem uděláme si takhle malinký kopeček, který nám to zvýší. Takže a jak je vidět, voda docela tady cáká, jak šplouchá, takže
Grafika je na tom dobře. No a začneme chytat vodu. Můžu nabírat vodu, nebo chytat ryby. Takže chytat ryby. No a takhle jen u toho stojím. A dokud se mi ten luk nerozbije, nebo luk, prut nerozbije, tak budu chytat. A jak je vidět v inventáři, mám teďka sardinky, mám 21-kový, teď se mi vylovil losos 16-kový, takže to bude v různé druhy kvality. Rybolov se mi zvyšuje, mám už 25, 56, 83, takže ze začátku to zvyšování je rychlejší, postupem času je to mnohem, mnohem pomalejší. Zpomaluje se to prostě. No a my si takhle asi nalovíme, uděláme rybolov na 30, takže nějakou dobu tady budu stát a prostě chytat. A jak je vidět, všechno je v bílém, takže to je ten základní kvalita, až už to bude barevnější. Ty barvičky budou překrásnější, tak ta kvalita půjde nahoru, takže necháme lovit až do 30. Takže lovíme a nám se to zvyšuje, takže už budeme skoro na 30. A jsme na 30. Když se podíváme teďka na ten luk, když ho na chvilku nechám ukázaný, tak vidím, že durabilita, to jsou ty řetěz, se snižuje. Takže tu věc opotřebovávám a pak ji buď můžu zahodit nebo opravit. Jenomže nemám jak zatím upravit, takže budeme zahazovat taky věci, anebo je budeme moct použít i na jiné věci, takže to za chvilku uvidíme. Takže teď se mi otevřelo, když dostal jsem se na 30, takže se mi otevřel teďka znalost zvířete. Můžu ochočit, vyčistit, kurníky a tak dál, ale to ještě bude na dlouho. Takže pro nás důležitý se nám otevřela sebrat pas, vytvořit pas. Takže když budeme mít jabka, budeme moct vytvořit pasti, což budeme asi ze začátku využívat, že budeme chtít nějaký, takže asi myslím, že můžeme jít, necháme dorybařit. OK, takže dorybařili jsme a záměrně to dělám teďka na večer, je vidět, že je 19 hodin v této hře, takže záměrně to dělám, abych nalákal jakoby na další díl, kde bych poukázal už světlejší den a takže jsem říkal, že bychom to dali na nějakých šest a půl, že jo. Takže když se postavím na to a dám zarovna terén, můžu kdykoliv změnit. Když na to klapnu pravou, tak to vyberu a budu mít to ve výchozím postavení. Takže takhle jo. Zarovnáme terén v té úrovni, které jsem já. Takže teď jsem zarovnal a tohle je pro mě výchozí jakoby a všechny terény, které budou v této, tak se budou zarovnávat a což je pro naši pak stavbu důležitý, protože bez zarovnání terénu nemůžu postavit žádnou stavbu. Teďka jsem nezarovnal terén, protože ten terén byl vyšší a musím ho nejdříve snížit a pak ho můžu zarovnat, takže třeba tenhle ten je 6,6 a já mám 6,5, takže musím snížit o jedničku.
A teď teprve můžu ho zarovnat. Jak vidějí, zarovnávání je řemeslník, protože tam to psalo, že můžu snižovat, zvyšovat terén a... No a když ten terén bude nižší, tak tam zase musím dohodit, takže mám 6,4 a musím ho dostat na 6,5 a teprve ho můžu zarovnat. No a takhle si s tím prostě hraju. Takže na jedné straně ubírám, na druhé přidávám a celý terén jakoby... Zarovnávám. Takže ještě podělám třeba tady. Trošku mi to zlobí. Pravděpodobně nějaká aplikace na pozadí. Třeba tady mám o dva níž, výš tedy, a musím to dostat níž, takže musím dvakrát jakoby to snížit. Než budu moct zarovnat, takže... A takhle, když chci zarovnat, všechny budovy nemusí být ve stejný výšce, ale můžu vzít prostě budovu a dát jí třeba ne 6,5, ale takže je zase určitý počet čtverečků, který ona potřebuje, prostě musím zarovnat na tuhletu hodnotu, prostě pak samý sedmičky, kdybych se rozhodl další budovu stavět o patro výš. Takže já to tady trošku zarovnám a nebo budeme rovnat, uvidíme, až toho budeme mít víc. Takže když máme nějakou plochu už vyrovnanou, tak můžeme začít stavět. První, co byste si měl postavit, nebo as logicky by bylo asi domeček. Takže dáme postavit, máme marmorovou kamennou cestu, jednoduchá stavba, břičličná cesta, speciální dekorace, postavit modlu. Takže jednoduchá stavba. A tady se pak to dělí na kam, na velký kotlík obytné budovy, to nás zajímá. Pak je tu opevnění dřevěný, kdyby bylo více hráčů, tak aby sem nelezli. Dřevěný ploty, různé oplocení, různé, to je dřevěná stříška, studna, můstek, plošina, pouliční lampa, prostě takový dekorativní a něco i důležitý, třeba ta studna. A pak je tu výroba, bylina zahrada, cvičiště, kurník, malé stáje, což určitě budeme využívat, ale nás zajímá teďka obydlení a to se dělí na velikosti těch stavby a kolik lidí tam může být, takže základní může žít jedna osoba. Takže malá chatrč a chce to prkna, špalky, vlákna. Pak je tu špalky z jíl a vlákna, jíl nemáme. A pak jsou tu složitější, kde už se vejde víc lidí, myslím tři. A to už chce nějaký pokročilejší technologie, které ještě my nemáme. A pak ještě pokročilejší, takže nás zajímá ta malinká stavba, takže dáme ji postavit. A teďka se nám přepne do pohledu, kdy se můžeme otáčet, nebo tabulátem si to navolím a teďka posouvám. Takže chytnu X a táhnu na jednu stranu. Takže tady nemůžu, protože tady nemám zarovnaný dva, takže já musím táhnout od sebe. A tady to bude ideální stav, takže já ještě trošku dozadu. A ještě si to můžu pochopitelně potočit.
No a když to vyrovnám, tak by to mělo být 4x4 a je to ideální. Mám tady dveře před sebou, takže to chci a dám tím pádem postavit. No a o. Aha, potřebuji primitivní nástroj kladivo. Dobře, takže my si vytvořím ještě kladivo. Takže očkem primitivní kladivo a nemáme pazourek, takže já ještě seberu tady pazourek nějaký. Hledat materiál, takže známý prostě hledání materiálu. A potřebujeme ještě k tomu tři pazourky. Takže nám to něco našlo, hnedka jeden pazourek vedle, perfektní. Budeme potřebovat pochopitelně rostliny vlákna. A kde máme další pazourky tady, jak je tma, tak je vidět hůř, no ale v příštím díle už budeme mít světýlko, takže budeme mít den. Munice do praku, nechci munice do praku. Další munice do praku. Tady je to s pazourkama horší. Tak půjdeme trošku dál. Popojdeme. Ale tady. Pazourek. A myslím, že už máme dost, takže dám očko. Primitivní kladivo, jasně, a vytvoříme. OK, a ještě budeme potřebovat rostlinné vlákna, protože to nám psalo, že to chce 20 rostlinných vláken a my jich máme teďka méně, takže ještě dáme jednou hledat. Třeba budeme mít teďka větší štěstí a najdeme. OK, takže hnedka pazourky, no. Tak to jsme nechtěli. A rostliny vlákna. Ještě jedno dáme. A tady je. Ještě jedno jsem viděl tady. Když už tak ho seberu, že jo, pochopitelně. A máme teďka hromadu vláken. A najdeme si to území, kde máme postavený a můžeme, jo a ještě si to musím dát pochopitelně do ruky, takže kladívko. Což kladívko se bude používat na mnoha činnostech. A znovu postavit, jednoduchá stavba, obytné bytové, malá chatrač. Takže dozadu. Otočíme si to, aby jsme měli krásný. OK, takže dáme postavit. A stavíme. Ale momentálně ještě nebudeme mít celou budovu postavenou. Protože musíme do toho dát suroviny. Máme konstrukci té budovy a teď, když jí dám postavit jednoduchou stavbu, tak vidím, že potřebuji rostlinné vlákna, takže ty rostlinné vlákna tam můžu. Jednodušší je to dávat vždycky po jednom, budeme mít víc expu, ale mám vlákna, dám přidat zdroje a tím pádem se mi postaví.
Takže jsme to trošku pošoupli, máme stavitelství, jsme dali nahoru a je vidět, že máme jednu plošku a potřebujeme prkna a špalky. No a než to půjdeme, tak si ještě tady dáme ohniště, vytvořit to je tábor, bedna, skůry, ohniště hned vedle. A tady demonstruju. Takže objeví se mi taková značka, což bude, některé stavby jsou na ty značky, když klepnu. Tak dám vytvořit a vidím, že to chce 5 větviček, tak dám 5 větviček, to jsou právě tady ta konstrukce, z těch větviček se vytvoří a máme ohniště. No a ohniště potřebuje nějaký palivo, takže se podíváme na tom palivu, no a vedle ohniště si vytvoříme malinkou bednu skůry, takže košík. A ten bobed můžu si dát kamkoliv a budu mít asi ze začátku jeden. Pak další případně umístíme, na jednom čtverci se vejde jich více, i mě 9. A vidím, že se mi zase objevil cedulka a dám vytvořit. A zjišťuju, že nemám dostatek kůry. Tady mám kůru, takže mám 16 kůry a musím nějakou sehnat. Takže já si půjdu takhle a zjistím třeba na tom borovice, jak je kvalitní 4, takže tady ji pokácím a z toho budu mít kmen. A čím dám lepší kvalitu materiálu do té stavby, tak pochopitelně zas bude lepší. No a vidím, že se mi tady vytvořil pařez, který můžu vykořenit a zase dostanu z toho něco. A dostanu z toho špalek. Takže se podívám na další. 96, tak tu kácet určitě nebudeme, tu pak použijeme a potřebujeme trošku kůry, 4 kousky. Takže zvyšuje se mi řemeslník a nazbíráme ty 4 kousky, máme 2. Máme kvalitu 36, řemeslník 34, takže vždycky je to trošku vyšší, ale ne vždycky pravidlem. A máme 3 kousky, to je všechno. Víc si to dodají? Není, bohužel. Takže ale můžeme dát větev. Takže momentálně stávající kvalita větví je 12 a tohle už je 15, takže znalost přírody se mi zvyšuje. Teď to zase poskočí, budu mít znalost 12. Tím pádem budu moct sbírat až do 96 kvality, protože ten strom má 96 kvalitu, takže budu moct až do té kvality, takže čím větší kvalita, tím mi určuje jakoby maximální kvalitu, ale když budu mít štěstí, můžu sebrat i pak z toho vyšší, ale to je spíš o štěstí. Takže necháme chviličku sbírat a OK. A tak ještě sbírá.
Myslel jsem si, že už skončil. Takže máme 16 kvalitový větvičky, už 7 kousků, takže teďka dozbírám, dobrý. Takže teď můžu říct kládu měkkého dřeva, takže zvednout. No a donesu si ji blíž, kde ji dál budu zpracovat. Když nesu kládu, hold, neběhám, chodím pomalu, je to prostě zatraceně. Dám F3, abych viděl, kde to mám, kde to můžu složit, třeba tady. Když je červená, nemůžu ji dát, většinou, že je nízko nad zemí, takže ji trošku posunu jakoby nahoru Z-kem, nebo myší, posunem a dám umístit. A vím, že potřebuji nějaký špalky a tak dál, takže jdeme uříznout špalek. A říká mi to, že potřebuji pilu. Já pilu mám, ale nemám ji nasazenou, že jo? Takže jo, takže já ji musím dát na záda, do pasu nejde, takže vyměním to za ten prut. A znovu zkusím špalek a už mi to řeže. To, ten čas 1.50 říká, že nikdo jiný po tu dobu nesmí hejbat s tím předmětem, protože jsem si položil já a mám na ní právo. Jakmile ten čas skončí, tak ji může vzít kdokoliv. Takhle, kdybych si náhodou položil a chtěl třeba naložit vozejt a někdo tam přihnal se a vzal mi ten vozejt, tak v tuhle tu dobu prostě nemůže cizí hráč. Ani můj, kdyby byl v klanu, prostě kdokoliv. Prostě je to mé osobné vlastnictví, abych a je vidět ten strom byl kvality 4 a dává mi to právě kvality 4 i ty špalky, takže je to omezený mou dovedností a dovedností nebo kvalitou toho zpracovávaného materiálu. A je vidět, že špalek má jeden za 10 hmotnosti. Takže já jsem teďka zpracoval celý špalek a musím si přitáhnout další. Ale doděláme si tyhle ty. Aha, já jsem vzal jen 3, jo. Jo, oni tam byli vlastně jen 3 kousky, takže to ještě doděláme potom. No a nás zajímá teďka jedení, protože vidím, že je to 8900, takže přidám nějaký dřevo. Můžu do 50 nosnosti, takže 5 špalků zapálím. A připravuji jídlo. Takže a jediný, co můžu, jsou ryby. A ryby jsou docela fajn. Takže třeba mám tady tresky, takže začnu vyrábět tresky. Kdykoliv to můžu pak přerušit. Takže takhle se mi vyrábí treska a je to kvality 16, takže nic moc. Protože jak kvality těch větviček, tak kvality ryby jsou docela ještě nízký. Ale i mé vaření je nízký, protože znalost přírody se zvyšuje, mám to na 13, takže jako 16
Tady 17 už mi to hází. Je docela fajn. Takhle to půjde nahoru. Dává mi to po 8 těch jídel z jednoho pstruhu, takže jich budu mít hromadu opravdu. No a když takhle budu mít jídlo, tak ještě chci ukázat, že kvalita jídla teďka násobek těch zkušeností, co můžu mít, je 0,5. A když to jídlo pak sním, třeba tuhle tu 50, čím vyšší kvalita, tím víc mi přidává jak jídla, tak do zkušenosti. Takže mám jídla teďka 20, 55 a zvedlo se mi kvalita jídla na 0,4, takže když sním další nějaký jídlo, tak upokojím svůj hlad. 67 a kvalita nejde nahoru, protože musel bych mít lepší jídlo, pak by to šlo nahoru. No, jde to nahoru, ale už nebude to tolik, takže 78, můžu se dojít do stovky, pak už mi to nic nevezme. Takže za chvilku uvidíme. 90, to ještě mi vezme. Další porci, já se zasytím. A mám stovku nebo 99 a další už mi říká, už nemůžeš jíst, jsi nadspaný, takže já musím počkat, až to klesne pod 94 hlad a pak se můžu najít zase na stovku, takže. A teďka, když se podívám přípravu jídlo, tak by mělo, jelikož kvalitu jídlo jsem teďka zvedl nahoru, tak by mělo by mi to přidávat víc té kvality. Nebo víc expu. Takhle. Více expu, čím větší kvalita jídla, tím více expu. Proto v této hře je, čím vy lepšího kuchaře budete mít, tím budete víc expit. No, takže už nám to sebralo 3 špalky, ale do budoucnosti budeme používat daleko lepší materiál na podpalování. Takže se nechme překvapit do další dílu, co se používá v ohništi. No a pak budeme mít nejen ohniště, ale i lepší navaření. Ale tam jde o to mít pak materiál lepší, pochopitelně. Tak asi do dalšího dílu tady přinesu pár klád. Nastrkám nějaký věci do toho domku, ale nebudu ho stavět, postavíme ho pak spolu. Podělám si nějakých pár košíků, abych si měl kam dát přebytečný věci, co zrovna teďka nepotřebuji a vejde se mi to tam. No a pokusím se o trošku zvětšit zase okolí vyrovnáním terénu, takže já budu ještě zvětšovat terén. Takže vypadá, že budeme mít zpracovaný ryby. Máme tu různou kvalitu 17, teď už 18, 19, 20, 21. Jaké znalost přírody stoupá, ještě si ukážu, co vlastně ta znalost přírody dává. Takže sebral munici do praku, sebral bobule, sebral rostliny vlákna, takže budu sbírat i kvalitnější vlákna, kvalitnější pazorky ze země. Houby, takže hledání potravin. To ještě jsme si neukázali, sebrat větev ze země, to je. Sebrat jabka, ořechy, připravit jídlo. A my děláme přípravu jídla. Jakmile budeme mít 30, budeme moc sbírat bylinky a budeme moc si vyrobit nějaké oblečení,
další na sebe. Teďka můžu jen připravovat tohoto jídlo a nějaký obvazy. Takže mám 20 a ještě můžu sledě si vyrobit. No a budu mít všechny jakoby ty ryby zpracovaný. Takže více ryb nebude a u sebe si budu třeba nosit 10 kousků jídla, řekněme, abych zbytečně nevytěžoval moji nosnost, která je dost drahá. A je vidět, že jídla se od sebe liší, takže já se podívám, losos, sleď a tak dál, takže vím, co jím. Ale de facto ty jídla jsou stejný, jsou to jednosložkový, takže přidávají málo. No a časem se pak dostaneme na kvalitnější, nejen kvalitnější, ale různorodější jídla, které budou víc zasycovat a výrobu těchto jídel budeme více expit. OK, takže já si to ohniště vypnu, ať vypnout jsem chtěl. Takže vypnout. Uhasit, můžu si vzít ten špalek naspátek třeba a dát ho jednoduše do budovy. Ale potřebujeme daleko víc špalků, pochopitelně. No a ještě co můžu vyrobit z těch vláken? Tak ještě ne. Tak. No a příště se podívám ještě na tu nástrahu. Takže díky za sledování, máme spoustu jídel, dovytvořím si tady tuhletu bodničku, dám si tam jídla a přinesu si spoustu méně kvalitnějších klád. Co bude nad 75 stromy, ty si tady nechám a uvidíme proč příště, takže díky za sledovanost a pokud se vám to líbilo video, dejte lajka. Případně pište do komentáře rady, návody, postřehy, kdyby někdo chtěl hrát se mnou, takže jen, ale to je třeba si napsat předem a server se jmenuje CZ Harply, takže se může připojit, případně kdyby bylo velký zájem, navýšíme, ale když nebudu u počítače, nemám server, a jen se to tak říká, tak ale do budoucnosti, kdybych měl nějakého správce nebo nějakého, kdo by měl zájem spravovat, tak bych jeden počítač nechal běžet a aby tohleto běželo na něm a třeba i Arc by na tom běžel. Takže díky a pište, lajkujte a těšte se na další díl. Takže díky a zatím u dalšího dílu. Čau.